V Benátecké nibe aréně se ve dnech 6. až 8. září roku 2024 uskutečnil v pořadí již 29. ročník turnaje dospělých Grand Prix a Benátecký pohár Memorial Petra Martince Staršího. Před zahájením finálových zápasů jsme si před kameru pozvali Kateřinu Zuzákovou, která měla první ostrý start po zranění na playoff v Plzni na jaře letošního roku. Nebylo to úplně jednoduché. Vlastně po celý letní přípravě jsem si nebyla úplně jistá, jestli vůbec na to nebudu hrát. Pak jsem se rozhodla, že to chci zkusit, abych otestovala, jak ta noha to bude zvládat. Ve dvou hře mužů papírové předpoklady potvrdil Leo van Gissel, který je novou posilou benáteckého extraligového týmu pro nadcházející sezonu. Ve finále porazil Olega Amosova 2-0 na sety a zajistil si tak premiérové vítězství na turnaji. I'm very happy to win this tournament. It was like uh, it was a, big challenge for me. Uh, I played uh, I played well all the tournament. I was focused, uh, I was focused on the On my different uh, shots from the net, and uh, it was my goal uh, because uh, until uh, until Saturday I didn't know what was the level uh, on the on this tournament. So and uh, no, I'm very happy. Thank you to to Petre to invite me uh, uh, invite me uh, two weeks ago. It was uh, it was very nice. Uh, it was very nice for me. And uh, no, that's it. I'm very happy and uh, thank you for all. I am. I looking forward to play uh, for the Czech team uh, for for Benatky uh, for Benatky as a uh, in three weeks. So yeah, thank you and uh, bye. Ve dvou hře žen zvítězila Petra Beníšová, která ve finále porazila Gabrielu Trecmillerovou 2-0 na sety. První dva zápasy byly takové složitější, ale ten finálový už se mi hrál líp. Ve čtyřech mužů se z prvenství radovala dvojice Jaromír Janáček a Matěj Hubáček, kteří ve finále porazili dvojici Václav Palán a Adam Šulc 2-1 na sety. Já vím, že jsem tady s Tomášem vyhrál určitě minimálně jednou deblat a Mixa jsem tu taky dokázal vyhrát, takže uh, už nějaké vítězství to bude. A hrálo se nám, no uh, já jelikož jsem se vrátil teď ve čtvrtek z dovolené, tak uh, to byl takový postupný rozjezd, ale myslím si, že ve finále už to bylo uh, docela dobrý. Pro mě to je tady první vítězství. Pro mě ty Benátky byly vždycky takový zakletý, vždycky ten první turnaj v sezóně se mi ne vždycky jako vydařil. Nějaký druhý místa jsem tady už pozbíral, ale pro mě je to první vítězství, takže skvělý. A hrálo se mi dobře. Ale s těma tréninkama nebylo to úplně velký, takže si myslím, že ještě je co zlepšovat. Ve čtyř žen zvítězila dvojice Lucie Krpatová, Kateřina Valentová, která porazila 2-0 na sety dvojici Klára Šilhava, Radka Šilhava. Bylo hrozný teplo, jinak to docela šlo. Hrozný teplo a hrozně to trvalo, to je všechno. Ve smíšené čtyřře se z vítězství radoval pár Adam Schulz, Klára Šilhava, který po velmi dramatickém finále porazili pár Olek Amosov, Sofia Lavrová 2-1 na sety. Já musím říct, že to bylo fajn, vlastně oba ty dnešní zápasy jsem si užil. Bylo to náročné, rozhodně ta cesta za vítězstvím nebyla jednoduchá, ale musím, si říct, musím říct, že už jsme si i snad zvykli na tu halu a myslím si, že to byly fajn zápasy. Já musím říct, že čím víc zápasů mám tady nahráno, tím je to lepší. Te první zápas jsem si myslela, že už nenastoupím, ale tak se to zlepšilo. A na závěr jsme požádali o zhodnocení turnaje prezidenta Benáteckého klubu a předsedu Českého badmintonového svazu Petra Martince. Mám za sebou 29. ročník turné Benádecký pohár Memorial Petra Martince Staršího. Já myslím, že po organizační stránce jsme připravili turnej na velmi dobré úrovni a i po sportovní stránce měl turnej velmi vysokou úroveň. Rád bych poděkoval všem, kteří se podíleli na organizaci tohoto, tohoto turnaje, a již nyní se těšíme na jubilejní 30. ročník, který proběhne na konci srpna 2025 opět zde v Zdražické nibe aréně.